To byl podvečer, milí přátelé. Kde vás zdravím. A chtěl bych vám říct některé své názory. Tak dneska jsem slyšel, že pan Zurinda chce odejít. Je to dobře pro slovenskou politiku, abych to řekl. Je to dobře. Protože tenhle člověk by měl dovolit určitou generační obměnu slovenské politiky. Ale měl by tím pádem odejít i Fico. Měl by odejít. Určitě by měl odejít a zřejmě neodejde za blízkou dobu. To nejvíc, to určitě. Ale doufám, že vládu, kterou sestaví a kterou zřejmě bude řídit, bude, že ta vláda bude důstojná a bude řídit Slovensko normálně. No a pak uvidíme, jestli ta vláda přežije až do roku 2016, tak pak budou další volby slovenské. Pokud jde o Česko, jak víme, ministerstvo dopravy hledá řešení financování. No a ty řešení jsou celkem dobré. Dluhopisy, nebo půjčení od lesů, a nebo platby stavebním firmám až po určitém čase. Já si myslím, že to nejsou špatné nápady. Určitě ne. Musíme ty nápady hledat. Ministerstvo dopravy musí počítat, že bude v dalších letech operovat s menším přísunem peněz, ale může to začít řešit. A ono už to řeší. Letos ředitelství silnic. Dále jsem včera slyšel otázky Václava Moravce a musím říct, že já si myslím, že z těch variant je pořád lepší varianta 15 a 21, protože se to něco zvýší, ale nezvýší se to tak, jako v případě jednotné 20% sazby. Jinak nejsem úplně spokojený se situací, jak na Slovensku, tak i u nás. S tou situací nejsem úplně spokojený. Doufám, že se ta situace zlepší. Viděl jsem poslední průzkumy toho, jak společnost vnímá tu dnešní demokracii, nebo ta vláda je oblíbená, nebo podobné průzkumy, a nejsem s tím úplně spokojený. Úplně nejsem spokojený s některými ministry. Ani s panem premiérem nejsem spokojený. A pan premiér by měl odstoupit a dát tam někoho jiného z koaliční vlády. Dále si myslím, že vláda by se měla pokusit o další ústavní změny. Protože pokud by chtěla opravdu ušetřit, tak varianta je zrušit senát. Ano, tahle varianta je radikální, ale byla by dobrá. Já si ji představit umím. Umím si představit jednokomorový systém, jeden parlament, jedna vláda, jeden prezident. Umím si to naprosto představit. Ta ústavní rovnováha by byla pořád lepší, než to, co máme dnes. V každém případě se musíme připravit, že bychom měli začít měnit naši ústavu do jisté podoby, která by byla dobrá. Ale ta podoba nebude za krátkou dobu. Jinak bych chtěl také podotknout, že český státní rozpočet na to není úplně dobře. S tím taky nejsem spokojen. Dnes jsem poslouchal, co se mluvilo na finském fóru, a jsem rád, že se o tom diskutuje. Ale mělo by se začít konat. Mluví se o tom, o reformách se tady mluví už roky.
obávám se, že ty zákony, které jsou, nejsou celými reformami. To jsou kousky reform, které nejsou plně dodělané. Asi jediný ministr nějakého ministerstva, který má dělat reformy a je dobré, vlastně jsou dvě ty ministerstva. Ministerstvo spravedlnosti, které vede pan Pospíšil, a ministerstvo, teď si musím vzpomenout, které to bylo, nevím. Bylo to ministerstvo, nebo to řeknu takhle. To byl v podstatě celý, myslím si, že jenom tohleto jedno dělá pořádnou práci. No a jinak zítra nám začíná ten náš sněmovní kolotoč. Třeba se tam bude projednávat tisk číslo 613 o zákoně o volbě prezidenta, který se doufám schválí. Já jsem ten návrh četl a jde toho na stránkách poslanecké sněmovny. Ono je to docela lehké. Když si dáte dokumenty, dáte si návrhy zákonu, je tam 16 stránek. Když si dáte 16. stránku a najdete tam 613/0, tak to tam najdete. A to je právě ten návrh. No on tam je jak v PDF-ku, tak s přílohami. Vlastně je tam ten návrh, jak má být, takže bych to radil si opravdu přečíst. Jinak děkuju za všechny komentáře. I za ty urážlivé. Ti, kteří tam poslali ty urážlivé, žádám vás, nechte si je prosit. A když je tam napíšete, tak je tam napíšete. Je to vaše věc. Tak si za všechny poděkuju. No, na tu otázku, do čeho bych investoval, bych asi odpověděl takhle. Nejlepší investice je teď do dvou věcí. Do zlata a do nemovitosti. Akcie, dluhopisy, ty měny, to už úplně není ono. Že říkám zlato a nemovitosti. No a pak bych chtěl ještě vám poděkovat, že jste se podívali. Přeji hezký pondělní večer, no a doufám, že se zase někdy uvidíme. Mějte se. Já přátelé, doufám, že si vsadíte. Doufám, přátelé, že si vsadíte. Doufám, že si vsadíte, milí přátelé, protože už v pátek bude mimořádné losování z Pontky. Takže si vsaďte. Bude se hrát sice podle normálních, ale bude to mimořádná hra. Já chci upozornit, že teďka už se euromiliony hrají dvakrát týdně. Takže si vsaďte. No, kdybyste náhodou jeli mezi Prahou a Ostravu, tak nejďte českými drahami. Ani o tom. Jděte region, jděte. Jděte se hezky.